Nvidia GeForce RTX 4070 Ti Super je asi ten nejdebilnější název grafické karty, se kterým Nvidia mohla přijít. Ovšem, po minulém videu na RTX 4070 Super se asi všichni shodneme, že nový Super Refresh RTX 4000 série grafických karet je od Nvidia vítaným krokem. A opravdu nabízí za svou cenu vyšší výhodnost jak předchozí modely. Což vzhledem k velice silné konkurenci ze strany AMDčka jako karet RX 7800 XT či 7900 XT bylo rozhodně na místě. Tuhle RTX 4000 Super série už asi nemusím nadále představovat. Víceméně všechny podstatné informace o ní naleznete právě v minulém videu na RTX 4070 Super. Myslím si, že z této trojice grafických karet přijde každému z nás alespoň jedna zajímavá. Například pro mě je to zmíněná RTX 4070 Super, která nabízí skoro stejný výkon jako RTX 4070 Ti, ale za cenu jen o tisícovku vyšší jak předchozí RTX 4070. Ovšem v realitě je ta cenová škála bohužel daleko větší. I tak je to ale pro spoustu lidí velice dobrá volba a výkonnostně srovnatelná právě s Radeonem RX 7800 XT od AMDčka, plus má všechny výhody Nvidia karet, takže někomu to rozhodně za ten případek stojí. Někomu pak zase může přijít zajímavá volba nová RTX 4080 Super. Ta má být sice výkonnostně jen o nějakých 5%, někdy možná ani to ne, nad současnou RTX 4080, ale cenově má klesnout na v uvozovkách pouhých 27 699 korun, to je nějakých 11 euro. I zde by však cena partnerských modelů měla být nastavená spíše okolo těch 30 tisíc, 12 euro. I tak to ale bude pro případné zájemce daleko zajímavější volba, jak nyní ukončená 4080. No a dneska se podíváme právě na prostřední kartu z této trojice, kterou je RTX 4070 Ti Super. Pokaždý, když to řeknu, tak mi umřou mozkový buňky. Když si však odmyslíme ten její nechutný název, tak mi to ve skutečnosti taky přijde jako velice zajímavá karta. Z pohledu velikosti čipu se jedná o něco mezi RTX 4070 Ti a RTX 4080. Disponuje totiž o 6 streaming multiprocesory více jak RTX 4070 Ti, či o 10 více jak 4070 Super a o 10 méně jak stará 4080. To dělá celých 8448 shaderů a znamená to, že tady máme o 10% více jader, jak v případě RTX 4070 Ti. A tedy měli bychom i počítat s podobným nárůstem výkonu. Ovšem, oproti 4080 je to stále o 15% menší chip. Nemůžeme tady rozhodně čekat výkon na její úrovni, ale co už na její úrovni je, tak je VRAMka. Té tady máme celých 16 GB GDDR6X paměti na stejném základním taktu 1400 MHz. Sběrnice je samozřejmě také zvýšena na 256 bitů. Stejně tak by měl být i základní boost čipu vyšší jak ten u 4080. Shodné pak mají velikost L2 cache a TDP. Důležité ale je, že tahle karta si drží stejnou cenu jako RTX 4070 Ti a zároveň ho nahrazuje. Rozhodně tady nebudete mít takový výkon jako u RTX 4080, ale třeba pro hry náročnější na paměť či pro práce by to mohla být levnější alternativa. Samozřejmě hodně také záleží na tom, jak si povede ve srovnání s RX 7900 XT, které teď dokonce zlevnilo někam na 20 000, což za takhle výkonnou kartu s 20 GB GDDR6 je krásná cena. A jak víme, tak i výkonnostně často převyšovala 4070 Ti. A tedy pro RTX 4070 Ti Super je tohle velice silný oponent. Nvidia nám tuhle kartu poslala v provedení MSI Ventus 3X. Mělo by se jednat o jeden z těch levnějších partnerských modelů, ale i přes tenhle fakt jsem překvapený kvalitou jejich lejče. Ta karta je sice celá z plastu, až ta na zadní backplate, ale vypadá mega dobře. Jejich design ventilátorů je povedený a i žebrování lejče je provedeno podobně jako na vyšších gaming modelech. Samozřejmě i zde můžete očekávat jejich nechválně proslulý 16-pinový 12V High Power konektor. Jak je u těchto RTX 4000 karet zvykem, tak chladič je obří a má 308 mm na délku a šířku 2,5 slotu. Nenarvete to teda do menších beden, ale zase v případě této karty musím už dopředu říct, že větší chladič je rozhodně na místě, protože kvůli zvýšenému TDP i tahle karta víc topí, jak třeba RTX 4070 Ti. Tu jsme mohli provozovat prakticky pasivně a skoro nešla přes 200 W.
Jak jsme ale mohli vidět minule u RTX 4070 Super, tak Nvidia se tady rozhodla využít tu rezervu v power limitu, kterou architektura Ada Lovelace nabízí, a právě tyhle ty karty budou malinko žravější. I tak je ale ta spotřeba paradoxně menší jako u AMD karet a ve srovnání s nimi umí být tyhle Nvidia těžší. Další věc, kterou musím na tomhle MSI provedení ocenit, je, že nemá žádný ČZM. Ovšem, pokud by ho někdo chtěl, tak jsou tady pro vás vyšší modely gaming, které mohou také nabídnout ještě těžší provoz či vyšší takty. Jedna z dalších výhod této Ventus 3X verze je, že by měla být právě za cenu doporučenou NVIDIA, tedy někde okolo těch 21 199 korun, nebo 890 euro. Zbytek modelů pak už bude mít vyšší ceny až na nižší Ventus 2X, který by mohl být malinko levnější. Teď si jak říkám, proč neudělali RTX 4070 Ti Superim, jako byl už 4070 Tička. Tím, že o téhle kartě a těch ostatních supermodelech padlo již v našich videích dost informací, tak asi není potřeba to nějak nadále pitvat a můžeme přejít na testy tohoto krasavce. Protože nejenom mě zajímá, jakého výkonu bude schopný dosáhnout a jestli nám třeba někde pomůže ta větší VRAMka. Veškeré detaily o testování najdete jako vždycky v článku u nás na fóru. Testovací sestava je pak stejná, a to Intel 12600K, B660 Gaming X deska od Gigabyte, Kingston Renegade, 3600 MHz ramky a jejich KC3000 SSDčko společně se zdrojem Ion Plus 2 762 W od Fractalu. A tím tady můžeme přejít k herním testům. Než se ale na ty testy podíváme, tak vám musím představit ještě jednu novinku. A to už jsou nové grafy, tabulky a celkově grafika kanálu, kterou jsme si pro vás připravili. Ty grafy jsou výplodem nového softwaru, který jsme tady poslední dobou pekli, a samozřejmě vyžaduje to ještě dost vložené práce, ale doufáme, že od vás na ně dostaneme nějakou zpětnou vazbu, co vylepšit, či naopak, co se vám líbí a podobně. Vysvětlivky k něm byste pak měli najít na fóru. Každopádně doufám, že tohle pak zase posune nějak naše videa dál, a pokud se vám naše práce bude zamlouvat a baví vás, tak budeme velice rádi, když zapřemýšlíte nad podporou stiskem tlačítka díky dole pod videem, či nad zakoupením členství tady na kanále. Teď tedy k těm novým grafům na Cyberpunku. Vzhledem k tomu, že tahle grafika už je skutečný high-end, tak nižší rozlišení pro nás nebudou úplně směrodatná. A hry se tam občas můžou chovat divně. Nebo může přijít bottleneck ze strany CPU. Ovšem neznamená to nutně, že by tady měl být vidět nízký výkon. Zrovna Cyberpunk je ale jednou z těch her, která se na 1080p chová divně. A tahle grafika v ní podává podobný výkon jako třeba RTX 4070 Super. I když stabilita rozhodně špatná není a CPU bottleneck to taky není vzhledem k tomu, že jiné grafiky tady dávají více. Jakmile ale jdeme na vyšší 1440p rozlišení, tak můžeme vidět, že už jsme lehce nad 4070 Super a jak stabilitou, tak průměrem nad předchozí RTX 4070 Ti a konkurenční RX 7900 XT. Právě tyhle dvě karty berou jako to hlavní porovnání pro tuto grafiku. Nejvíce směrodatné je tady ale pro nás 4K rozlišení, kde můžeme vidět nějaký 10% nárůst oproti RTX 4070 Ti, ale čtvrtinové zlepšení ve stabilitě oproti jak 4070 Ti, tak 7900. To tady znamená, že číselně se ten výkon nemusí tolik lišit, ale to hraní na téhle Ti superkartě opravdu působí plynuleji a můžete vidět, že tady na to 2160p je to schopné utáhnout i 120 Hz monitory. A třeba v této hře se ta grafika ani s potřebou nijak neliší od toho RTX 4070 Ti, což je také dobrá zpráva. Na nižší rozlišení tam ale neuvidíte tak velký rozdíl, ale na 4K tam rozhodně je. Další hrou je Call of Duty Modern Warfare 2. Tady víme, že tahle hra úplně nemá v lásce Nvidia grafiky, ale třeba taková RTX 4070 Ti se tady nevedla vůbec špatně a stejně tak ani ne 4090, kdo by to byl řekl. Z tohoto důvodu mě tady hezky překvapuje, že Ti superkarta dohnala 7900 XT, za kterou je jen o nějaké 4% a o 6% v průměru nad předchozím Tičkem. Skvělé ale je, že 1% percentil se tady zlepšil asi o 8%. Dost podobné výsledky tady máme i na Quad HD rozlišení. Tam je náskok oproti 4070 Ti stejný, ale stabilita je o něco lepší i oproti 7900 XT a skoro srovnatelná se 4090, i když její průměr je samozřejmě vyšší. Docela zásah nová grafika dostala ve 4K rozlišení.
Tady jsem čekal opravdu dobré výsledky. Ale bohužel průměr je tady skoro na úrovni toho, co AMDčko dává jako 1% percentil. Je to tady stále srovnatelné se 4090, a o nějakých 17% lepší stabilita jako u předchozího TIčka, ale ten průměr jsem prostě čekal lepší. V této hře tady full dominuje AMDčko a i spotřeba RTX 4070 Ti Super je tady na podobné úrovni, jako dává 7900 XT, což je asi 10% zhoršení oproti starému Tičku. Teď se přesouváme na Forza Horizon 5. Na 1080p rozlišení můžeme vidět, že grafika je asi o procento lepší jak 4070 Ti, ale více nám tady řekne 1440p rozlišení. Trošku mě tam mrzí, že tady v datech nemáme normální 4080, protože to by nám rozhodně řeklo více. Ovšem tady už můžeme vidět, že nová karta je asi o 4% lepší jak předchozí Ti a ještě lepší oproti AMDčku. Ale stabilita se tady zlepšila o celých 10% a je na stejné úrovni jako třeba u 4090. Na 4K už ale můžeme vidět ty opravdové rozdíly, kdy karta je přesně mezi 4070 Ti a 7900 XT. 1% percentilem je pak blíže spíše tomu AMDčku. Nutno však říci, že spotřebou je oproti němu v téhle hře na 70% a o více jak 30% nad 4070 Ti. Jak říkám, tahle karta rozhodně nežere tolik, co to AMDčko, ale oproti těm nesuper modelům je tam vidět zvýšení. 84 Wh je opravdu dost a je to podobný nárůst, jako byl mezi 4070 a 4070 Super. Hogwarts Legacy je pak takovým opakem kodu, protože tahle hra zase nemá ráda AMD grafiky. Z těch otestovaných kousků je tady RTX 4070 Ti Super rozhodně nejlepší, a to o nějakých 14% v 1080p rozlišení vůči kartě 4070 Ti, ale víc jak dvojnásobně oproti RX 7900. Stabilita je ale dost podobná s tou Ti verzí a to můžeme vidět i ve 1440p rozlišení. Na průměru je tady karta lepší asi o nějakých 8%. Vůči 4070 Super je to pak o nějakých 15%. 2160p nakonec ukazuje už trošku lepší výsledky AMDčka, kdy je na stejné úrovni jako RTX 4070 Ti nebo Super, ale Ti Super je tady v průměru o 8% lepší. Ale 1% percentil je pak srovnatelný s tím AMDčkem. Spotřeba se oproti Ti-čku minimálně zvýšila, ale AMDčko je stále o 72 hodin nad ní. Nyní se přesouváme na Microsoft Flight Simulator 2020. Tady jde pozorovat, že karta je za RTX 4070 Ti-čkem a to docela o dost. Musím říct, že ne všude se tyhle super modely chovají dobře. A šlo to vidět i minule na 4070 Super. A ještě se o tom dneska budeme bavit. Tak jako tak, tady Nvidia znatelně poráží AMDčko. I přes horší výsledek má super verze vyšší spotřebu a to skoro o 42 hodin vůči Ti-čku. Jinak 7900 se tady drží o celých 72 hodin za Ti super kartou. Pak tady máme moji oblíbenou hru Plague Tale Requiem. Na 1080p rozlišení máme v průměru úplně minimální zlepšení vůči RTX 4070 Ti, ale 1% percentil je tady o třetinu lepší a to je hodně dobrý nárůst. Bohužel to ale není o moc jiný výsledek, než podá RTX 4070 Super. Stále jsme ale o nějakých 12% ze 7900 v průměru a někde i jeho stabilita je lepší. Kde ale stabilita AMDčka dobrá není, je 1440p rozlišení, i když průměr je o 10% lepší. Opět, ale i tak, Ti Super verze podává podobný výsledek jako 4070 Super verze. No a pak je tady 2160p rozlišení. Tady je v závislosti na úhlu pohledu ten výsledek Ti Super modelu dobrý nebo špatný. V poměru se 4070 Super je o půlku lepší. 1% percentil je na stejné úrovni jako průměr 4070 Ti. Ovšem, to samé se pak dá říct v porovnání s touhle kartou o RX 7900 XT. Víceméně Nvidia tady hodně sázela na to, že větší VRAMka dost pomůže a ona pomáhá. Ale když máte blbě optimalizované hry, tak ani ty přidané 4 GB nebudou stačit. Spotřeba je pak srovnatelná s AMDčkem a ostatníma grafikama. Ve hře Starfield se toho moc nového nedozvíme. Ta hra je nejvíce závislá na výkonu procesoru, takže na všech rozlišeních vychází RTX 4070 Ti Super dost podobně jako Ti-čko, 7900 XT nebo RTX 4070 Super. Jedině v nižších rozlišeních má náskok, protože tamto AMDčko tak dobře nezvládá.
Kde se mi ale naopak její výsledky líbí, je Shadow of the Tomb Raider. To už dneska není tak důležitý benchmark, ale furt to má nějaké základní ray tracingové funkce. Jak ve Full HD, tak Quad HD rozlišení je RTX 4070 Ti Super lepší než RX 7900 XT, a to o nějakých 4 až 9%. I když 4070 Super je hned v závěsu. Zajímavý ale je výsledek na 4K rozlišení. Tam je to o nějakých 15% nad 4070 Super. To už je celkem očekávané. Ale chlup na chlup se starou 3080. Tohle jsem upřímně nečekal. Poslední hrou je pak Witcher 3 Next Gen, tedy hodně náročná hra na ray tracing. A u téhle hry je vidět, že tady máme někde úplně jinou limitaci, protože žádná grafika přes 70 fps jak na Full HD, tak Quad HD nechce jít. A pak v 2160p rozlišení jsme na stejné úrovni jako RX 7900 XT, což je o nějakých 5% zlepšení vůči 4070 Ti. S potřebou je to pak srovnatelné právě s AMDčkem RX 7900 XT, což je o 52 hodin vyšší spotřeba jak na 4070 Ti. To tedy byly herní testy. Kvůli nejen zvýšenému počtu jader, ale i zvětšené paměti, mě tady hodně zajímalo, jak si tahle karta povede při práci. Protože jak původní 4070 Ti, tak i Radeon RX 7900 XT nejsou vůbec špatné pracovní karty. A přeci jenom těch 16 GB by to mohlo pozvednout na úroveň 480. Prvním pracovním testem je Blender. Tam musím říct, že ty výsledky mě rozhodně příjemně překvapují, protože jak při beraním, tak Classroom testu vykazuje RTX 4070 Ti Super o 20% lepší výkon jak RTX 4070 Ti a dokonce o 30% jak RX 7900 XT. Spotřeba je pak skoro stejná na beraním testu jako v případě RTX 4070 Ti. Pak přichází na řadu DaVinci Resolve. Tady nevím, jestli je to driverama nebo špatným updatem Resolvu, ale ty karty se zpomalily. Render je tady hodně náročný právě na paměť, takže ty 4 GB navíc tady fakt udělají rozdíl. No a to znamená skoro 30% zlepšení vůči 4070 Ti a to i tak nějak odpovídá tomu nárůstu ramky. Nudno však říci, že třeba RX 7900 XT je tady furt rychlejší a třeba ani taková RX 7800 XT nevychází vůbec špatně. Připomenout bych ale měl, že s potřebou tady vychází na render RTX 4070 Ti hůře jak to předchozí Tičko a dost na stejno s tím Radeonem. Samotný encoding v FFmpegu je tady stejně rychlý jako u ostatních RTX 4000 grafik, ale třeba v případě toho 7900 XT dosahuje rychlejšího výsledku. Karta je také rychlejší na spouštění jazykových modelů a ostatní machine learning. Ale hlavní rozdíl tady bude hlavně v té větší paměti, která vám umožní do ní nahrát malinko větší modely, ale bohužel 16 GB je stále poměrně málo na velké modely, které by chtěly tak 40. Jak jste se tady v rámci testování mohli všimnout, tak nová RTX 4070 Ti Super je rozhodně výkonná karta. Avšak alespoň já jsem čekal trošku vyšší nárůst ve výkonu oproti starší Ti verze. A jako když se podíváte na ty výsledky, tak ve spoustě případů si myslím, že ta karta by prostě měla jít výš. CPU bottleneck tady není, protože jsou tady karty, které dali lepší hodnoty. Takže kde je ten problém? No, já osobně bych to typoval na drivery, které už mi minule u té 4070 Super přišly nedoladěné. Já tady řeknu takovou storku z testování. Vždycky, když instalujeme novou grafiku, tak prostě vezmeme DDU, utilitu pro odinstalaci driverů, a vyčistíme všechny grafické drivery z toho počítače. Když jsem ale poprvé nainstaloval ovláč právě k téhle grafice, tak jsem zapnul hry a ten výkon byl pod úrovní RTX 4070 Super. Říkám si, to je divný. Tak jsem ještě jednou vzal DDUčko a teprve až po další instalaci toho driveru se to chytlo a začalo to fungovat s tím správným výkonem. Já jsem si myslel, že ta minulá verze driveru byla rozbitá a že tahle verze by konečně měla ty problémy opravit, ale očividně tady stále jsou a já fakt doufám, že v té další verzi už budou konečně opravené. Přece jenom Nvidia byla dlouhou dobu lídr v driverech, ale začínáme připadat, že poslední dobou jak AMDčko, tak Intel se o ty drivery začíná starat malinko lépe. A tohle není jediný problém, který ta karta měla. Také nám bylo řečeno, že tahle konkrétní verze MSI Ventus 3X měla chybu v BIOSu, která způsobovala, že její výkon byl o 5% nižší, než by správně RTX 4070 Ti Super měla mít. A pak nám dali aktualizovaný BIOS, který, podržte se, snižuje výkon karty jen o 3%.
Zkoušel jsem to i s tím a musím se přiznat, že ty výsledky byly prakticky stejné jak předtím, ale bohužel je to věc, která akorát protáhla testování a asi by se měli upozornit případné kupující, že u téhle verze může tenhle problém být ještě nějakou dobu po vydání. Jak tady tuhle kartu zhodnotit? Já to řeknu takto. Pokaždé, když máte nějakou drahou kartu, tak je jasné, že ta výhodnost tam prostě klesá. A v současnosti je ten trend nastavený tak, že ty nejvýhodnější karty jsou někde v té střední třídě, jako je třeba ta 4070 Super nebo 7800 XT. RTX 4070 Ti Super mě trošku zklamala hned ve dvou věcech. Za prvé jsem čekal malinko větší nárůst výkonu oproti té 4070 Ti. Ten je tam asi o 7%, což je méně než těch očekávaných 10%. Nutota říci, že tohle přesně odpovídá těm 3%, o které Nvidia tvrdí, že tenhle Ventus 3X model by měl být pomalejší. Pokud tomu tak je, rozhodně jsou na tom ostatní modely lépe. Tohle je ale vlastně ta druhá věc, která mě na téhle kartě štve, a to v jakém stavu vyšla. Já se prostě nemůžu zbavit toho pocitu, že kdyby Nvidia se nesnažila všechny tři modely vydat narychlo v rámci jednoho měsíce, tak by prostě měli prostor to trošku lépe optimalizovat. Když se ale na tu kartu nebudu koukat z relativního pohledu jejího předchůdce, tak zase naopak musím říci, že RTX 4070 Ti Super má skvělou pozici na trhu. Oproti RTX 4070 Super nabízí o čtvrtinu lepší výkon a to už je dle očekávání. Zároveň výkonnostně dohnali za stejnou cenu RX 7900 XT, i když ta se snaží zlevňovat na těch 20 000. Ovšem, když si spočítáme výhodnost těch karet, tak Nvidia je jen marginálně horší a oproti předchozím modelům je to pro Nvidia obrovský skok dopředu. Stejně jako u RTX 4070 Super, tak i tady je vidět, že ta spotřeba je vyšší. Ovšem, o čem se bavíme? O nárůstu 30 až 40 Wh v hodinovém průměru oproti 4070 Ti, to už je poměrně zanedbatelné. Pro představu, jsme tady někde mezi starou 3070 a 3080. Stejně tak spotřeba v idlu je krásná, jak je už u Nvidia zvykem. Teď ale musí padnout ta závěrečná otázka. Doporučil bych jí, no, výkonnostně je to za její cenu stejně dobré jako její konkurence. A já se musím přiznat, že RX 7900 XT je výborná karta a pokaždé, když si chci na něčem zahrát, tak právě po tomhle sáhnu. Ovšem, stejně tak dobře tam běží i všechny ty pracovní programy a podobně. Reálně tohle je AMD karta, se kterou jsem neměl žádný problém. Takže doporučení bude stejné jako minule, když chcete něco pouze na hry, tak bude lepší AMDčko? No, ne tak úplně. AMDčko vám dá sice stejný výkon a dokonce vás vyjde i o pár tisíc levněji, ale u tohoto high-endu je ještě jeden další rozdíl. AMDčko topí, takže potřebujete větší chladič, bude to hlučnější a budete mít již znatelně vyšší spotřebu. A z tohoto pohledu už není to AMDčko tak jednoznačně dobré doporučení jako minule. A Nvidia obecně vychází jako trošku více univerzální karta. Pokud tady tenhle výkon chcete a chcete mít nějakou použitelnou kartu na 4K hraní, na nějakou pokročilejší práci a podobně, tak nová Nvidia je rozhodně dobrá volba. Daleko víc bych se ale však zeptal, jestli tenhle výkon vůbec potřebujete. Protože si myslím, že spoustě lidem budou levnější karty jako RTX 4070 Super nebo RX 7800 XT naprosto stačit. Tohle je tady můj závěr. Samozřejmě odkazy na všechny karty najdete dole v popisku a gratuluji Nvidia za nejvíc SEO-friendly název, který mohli vymyslet. Pokud se vám tady to video nelíbilo, tak víte, co máte udělat, ale pokud bylo fajn, tak dejte like, můžete mrknout nejen do tady z těch dvou videí a pokud máte nějaké otázky ohledně grafik, procesorů, počítačů, nevím čeho všeho dalšího, navštivte naše techforum milanfon.cz. Já s vám loučím, dejte odběr na Milanfon klipy a uvidíme se příště, páčko!